Vítám vás tady zpět u našeho let's play na hru Tomb Raider Legend. Minule jsme skončili tam před těma dveřma, který si máme teď otevřít. Takže první co uděláme, protože se vydáme sem. Tady sebereme úžasný poklad další. No a teď už budeme řešit hádanku. Takže první co uděláme, bude tuto. Protože je to tady hned u toho. Vlastně tady je někde schovaná ta zlatá soška. Někde nevím kde. A já už si nepamatuju, jak se získává. Takže jsme asi na Midlen. Kde seš ty, socko? Čím se asi skáče? Tu tím. Ježiš. Super. Že jo? Taky říkám. Teď musíme dostat tuhle ty bedny nahoru, takže si ji dáme třeba sem. Zatím. Teď vytáhneme tu. Tohle ta kravina nám spadne. Tak. Drž. Budeme hezky takhle sem. A skočíme na to. Víte, je úžasná věc. Bedna skončila nahoře. Teď ještě tu druhou tam dostaneme stejným způsobem. Sakra. Bedno blbá. Laro blbá, bedno blbá. Se poser třeba. Teď tuto dáme sem. Tak. Promiňte, ale ten zlatý poklad získávat nebudu, protože já si opravdu nepamatuju. Ono se to právě má dát v nějakém pořadí ty bedny a pak na čas máme někam přeskákat, někam nahoru. A tím se nám otevře jakoby cesta k tomu zlatému pokladu, ale já opravdu nevím, kde to je. Teda vím, kde to je možná, ale nevím, jak se to dělá, takže to dělat nebudu. Tak to má nějaký lagy, takže nevím proč. Years later, super, sakra. Takže se na to vyprdneme. A půjdeme rovnou cestou dál. Samozřejmě je to špatné, když nemáme zlatý poklad, ale co neděláme? Teďko tady hezky nahoru. A poles. Dobře. Ježiš, co děláš? Jsme tu, ale tam ještě nepůjdeme, protože půjdeme sem. Tady máme stříbrný poklad, takže získáme aspoň tenhle ten. Koukneme se, jestli neuvidíme někde ten zlatý. Nevidím ho. Vidíte ho někde? Možná tamhle nahoře, nebo možná taky ne. Ježišmarja. Lařino, neser mě. Dneska to občas vyhodí nějaký lag. Neptejte se mě, neznám příčinu. Protože je to nastaven stejně jako v tom předchozím.
tom úvodním portu. Nic jsem tam nepřinastavoval, nic jsem s tím nedělal. Nic nemám puštěn k tomu natáčení a víte, co to dělá. Musíme mačkat šipky, které nám vyskakují na obrazovce a Lara se tím bude vyhejbat všem možným nástrahám. Viděli jste tam, že tam je schovaný stříbrný poklad. K tomu tu vede někudy cesta, ale já teď... Teď vám neřeknu kde, ale vím, že se tady někudy někam lezlo. Možná tady? Možná ne. Tam je zase... Tohle je ten Washhouse. Schovej to. Nehraj si na nácka. Čekáte, já se ještě... Vrátce. Já si tu... Rozhlídnu ještě, jestli se nemůže třeba jít někam jinam, ale asi ne. Tak když tak budeme bez dalšího pokladu, no, teď už je to stejně jedno, když nemáme ten zlatý. Co děláš? Pojď ty. Vidíš, jak jsem epická Lara? To čumíš, co? Ale ono to odjíždí. To bylo epické. Delete? Ano, tady to je. Tak jsem myslel dobře. To je super samozřejmě. Ale tohle jsem teda vůbec nechtěl. A to už je teď samozřejmě jedno. Pojď, Larušku. Saber. Co to od... tak já to střihnu, aby jsme tam... Chtěl jsem se přehopnout k tomu pokladu, což už se mi tentokrát povedlo. No a ještě půjdeme sem. Tady vejš. Teďko tady do strany. Tady do strany. To jsem nechtěla. To jsem nechtěla. A teď už... Jsme kde? Jo, takhle se skáče šipka, musíme zmáčknout mezerník a tak desetinu vteřiny potom F-ko. Ano, to jsem chtěl předtím. Teď bude taková animačka, tak si ji vychutnejte. She meant no harm.
Fucker. You at ease. We're just gonna talk. I'm listening. Maybe you found a piece of this. Is this what led you here? Where did you find that? It doesn't matter. What's important is what it does. Do you know? What I know is my business. So you don't, then. And that means you don't have a piece. Amanda said you were sloppy. You should have paid more attention to Paraíso. Amanda? Amanda's dead. What the hell do you know about Paraíso? We're done talking. Tak a jdeme na ně. Je epická scéna jako z Indiana Jonese. Tak a jdeme do nich. Vezmeme si kvalitnější zbraň. Ještě nějaký jump k tomu přidáme. Pojďte někdo další. Ježíš, ona nabíjí. Mně to připadá důležité. Ještě ty? Všechno? Ano, všechno. There is more than one. Father, you were right. Keep yourselves caffeinated, lads. We've some work ahead of us. These were still alive. Can't complain about that. A tímto jsme skoncovali s prvním levelem, čili z Bolívie. Congratulations, you have unlocked some secret items. Check out the extras menu to view the following awards. Cinematics, Bills, Concepts, Outfit Selection and Object Models. Co se teď děje? You have unlocked a time trial to attempt it. Select world level from the mind menu and select time trial as your difficulty. You have unlocked a new outfit to try it out. Go to Lara's bedroom in Craft Manor or select world level from the mind menu. Vidíte, získali jsme všechny poklady, kromě... To je zlaté, to fakt nevím. Nevím, kde to je, tak ještě dáme. Takhle se s tím točí, aha. Tak dáme tohle ještě. Well, you just met the senator's youngest son, James Rutland. Went to West Point, and that's about all he's done. Call up the footage, please. Welcome home, Lady Croft. Will your hand luggage require emptying or filling? Winston, take a look at this. It's almost identical, just configured differently. Identical to what? Something I saw a long time ago in Nepal, miles from any pre-Incan culture. And you believe this to be a fragment of the sword? What sword? More likely another of its kind. Zip, I want you to find out what you can about this Rutland, particularly where he is at the moment. Try Peru. He talked about Paraíso. He did imply there's information about the artifacts there. He said you've been to Paraíso. Well, what happened there? And who's Amanda? Alistair, go over these images and see what you can work out. Zip. Ring Anaya and see if she can meet me in Paraíso Saturday morning.
Viděli jste Laru ve velmi sexy oblečku? A teď už se nám načítá druhá mise. Return to Paraiso, Peru. They don't seem quite so keen on visitors these days. But hey, you're the one with the guns. You can't blame me for knowing how to accessorize. Any word from Anaya? She said she'd meet you at the statue in the marketplace. At least we'll have our privacy. Tak a co začneme dělat v příštím levelu? To se dozvíme až v dalším partu, víte, tu formalový míč, takže asi bude zábava. Tady vo většině taky poklady vím, takže se pokusíme získat jich opět co nejvíc. Takže pokud se vám dnešní video líbilo i přes ty menší občasné lagy, tak mi můžete dát like, nebo napsat nějaký zajímavý komentář, nějaký váš postřeh, no a kdo nemáte odběr, určitě ho dejte, protože budeme pokračovat tomhle let's play. A já se s vámi loučím a v příštím partu ahoj.